Hola! Tak pořád jsme na cestě do Argentíny. Ale pořád nejsme v Argentíně. Momentálně se nacházím v São Paulo. A vy se zase ptáte, proč jsem tady zase sám? No, protože se stala taková zajímavá věc. Teď už je to jenom sranda, ale bylo to trošku dramatický. Když měli jsme na přestup asi hodinku a půl, doběhli jsme ke gateu a já jsem zjistil, že nemám pas. Ale byl jsem naprosto přesvědčený, že jsem ho nechal v letadle, protože do letadla jsem s ním vstupoval a pak už jsem ho neviděl. No, takže jsem to šel rozřešit. Kluci měli taky problém, protože ještě jsme neměli boarding pasy, ale ty jim po nějakým řešení vystavili přímo na gateu. No a já jsem to řešil, tady nikdo neumí skoro anglicky, portugalsky, to neumím zase já. Umí trošku španělsky, ale to jsme se nedomluvili, ale našel jsem nakonec někdo anglicky. Vysvětlil jsem mu, že jsem zapomněl pas v letadle, říkal jsem, kde jsem seděl, řadě 42 a že nejspíš zůstal nahoře na skřínce. No a netrvalo dlouho a paní vítězoslavně přinesla. Takže mám pas, běžel jsem na gate, ale let už byl zavřený. Takže jsem běžel zase na transfer desk. Tam z toho byli trošku nešťastní, protože tam jsem teda předtím jako scháněl ten pás, říkal jsem, že ho nemám, co mám dělat. No a protože už to bylo asi nějak systémově složitý, já si vím proč, že už jsem tam měl jako check-in a nešlo jim to trošku přehodit. No nakonec mě přehodili, takže letím jenom ze São Paula do Buenos Aires o hodinku později. Kluci měli taky zpoždění, protože ještě vyndávali moje zavazadlo, protože nemůžu letět beze mě. Takže tady už začíná boarding. Buenos Aires od 9:05. No a já se snad dostanu konečně do té Argentiny. Tak čau amigos.